Hezký dobrý den u dalšího dílu pořadu Plzeň v kostce. Je adventní čas a tak vás věřím svátečně naladíme. Třeba pozvánkou na výstavu nebo pohledem na to, jak děti děkovali zdravotníkům. Maashaus Radnice teď voní po jehličí. Od pátku 4. prosince je k vidění tradiční vánoční výstava, na které nechybí plzeňský betlém s několika stovkami figurek. K výstavě se už v sobotu 12. prosince přidá také oblíbená vánoční pošta s ježíškovskými razítky. Výstavu, která potrvá do 8. ledna, připravil magistrátní odbor prezentace a marketingu spolu s organizací Plzeň Turismus a Muzeem Strašidel. Samotná instalace plzeňského betlému trvala 4 hodiny. Za 20 let se v něm totiž postupně nashromáždilo na 800 figurek. 600 stromků a 3 tuny ryb čekají na zájemce v areálu městských sádek pod rybníkem Košinář. Vánoční stromky začne prodávat správa veřejného statku města Plzně od 12. do 16. prosince nebo do vyprodání zásob. Za standardní stromek z městských lesů zaplatíte 250 korun, výběrový pak vyjde o 100 dráž. Pro kapry a amury v ceně od 85 do 95 korun za kilo se tu můžete zastavit později až do 18. prosince. Zákazníci musí při nakupování dodržovat všechna platná protiepidemická nařízení a k dispozici samozřejmě bude i dezinfekce. Druháci z první základní školy v plzeňském Bolevci rozeslali zdravotníkům, policistům a dalším lidem z první linie děkovné dopisy. Krásný nápad jejich paní učitelky vzbudil obrovský ohlas. Já jsem psal doktorům, že si moc toho vážíme a ať takhle pokračují. Potřebují hodně podpořit. Já jsem psala těm, co jezdí v sanitce a pomáhají těm lidem, kteří vlastně jsou třeba zranění nebo vlastně mají i ten COVID-19, tak a vozí je do nemocnice, tak jsem jim napsala, že je moc děkujeme za to, co dělají. Děti napsali velmi krásné dopisy, které mě opravdu velmi dojaly. Kreslili obrázky zdravotníků, záchranářů, děkovali lékařům, sestřičkám, policistům, hasičům, záchranářům, ošetřovatelům. Dokonce jsme měli poděkováním i laboratoři. Já jsem na tom byla 4x a furt jsem to zvládla při tom, že potom, jak mi to trouchali do toho nosu, tak mi to strašně moc pálilo. Já si myslím, že je velmi dobré, aby žáci měli povědomí o dobrovolnících a také o lidech z první linie. A musím ocenit právě tu aktivitu na první základní škole, kdy paní učitelka Hažmanová se svými druháčky vytvořili velmi milé dopisy, které ocenili i lidi, kterým byly určeny, a to jsou právě zdravotníci, lidé z první linie a také dobrovolníci. Dojatí zdravotníci a další adresáti se o radost podělili na svých sociálních sítích, ale našli si i čas na to, aby dětem odepsali. Přišly nám zpětné vazby, dopisy od policistů, od záchranářů, z ústavu městských sociálních služeb, z nemocnic, takže opravdu těch odezev bylo velmi mnoho a byly velmi příjemné a dojemné. Udělali nám velkou radost. I přes koronavirová opatření se i letos uskutečnil tradiční roudenský běh. Tento běžecký závod je druhou nejstarší akcí svého druhu na území města. Koná se už od roku 1978. I když se závodníci a hlavně pořadatelé museli letos vyrovnat s řadou omezení, do závodu postupně vyběhlo celkem 170 nadšenců. 5-kilometrovou trať absolvoval nejrychleji Přemysl Švarc. Mezi ženami zvítězila Anna Suráková. Nejmladší účastnící byla teprve roční Sandra Kovandová. Nejstarším běžcem pak byl 79-letý Jaroslav Novák. Chlouba města Plzně, unikátní sbírka umění Artotéka, je v současné době zdarma k vidění v Galerii města Plzně na náměstí Republiky. Jedná se o projekt města Plzně, kdy město Plzeň vytváří fond uměleckých děl umělců, kteří buď jsou z Plzně a nebo působí v Plzni. Artotéka už má 237 uměleckých děl, takže jich je opravdu hodně a myslím si, že je na každém, aby si vybral, které je pro něj to zajímavé. Za 25 let fungování už Artotéka pozbírala tolik obrazů,
obrazů a dalších uměleckých děl, že se do galerie všechna najednou nevejdou. A tak je můžeme vidět alespoň ve videoukázkách, které galerie nabízí jako součást expozice. Katotéka města Plzně je ojedinělá kolekce v rámci České republiky, kde je to živá kolekce současného regionálního výtvarného umění. Každoročně nakupujeme díla v hodnotě cirka 100 000 korun a ta sbírka už je nyní rozsáhlá. Obrazy jsou běžně k vidění v interiérech městských budov nebo jsou zapůjčovány do muzeí a galerií. U příležitosti 25 let od založení Artotéky je ale můžeme vidět pohromadě. Galerie města Plzně je otevřená denně kromě pondělí od 10 do 18 hodin a současná protipandemická opatření umožňují, aby tady bylo dohromady až 30 osob. Vzhledem k momentální situaci a platným epidemiologickým opatřením ruší Plzeňská filharmonie i své poslední plánované prosincové koncerty a bohužel i tradiční novoroční gala představení, které měla filharmonie odehrát 1. ledna 2021 od 17 hodin v Měšťanské besedě pod vedením svého šéfdirigenta Ronalda Colmana. Vrácení vstupného je možné v místě nákupu, případně po domluvě přímo v sídle Plzeňské filharmonie. Pokud jste si lístky kupovali online, přijde částka celá zpět na účet automaticky. Věřím, že vás informace z Plzně zaujaly. Přeju pohodovou adventní atmosféru a hlavně pevné zdraví.